WhatsApp lidi, vítám vás u toho nejsmutnějšího speciálu, jaký kdy vidíte. Já začnu toto video už asi po pátý. Po šestý. Po šestý, promiň. Jo, čus lidi nejenom. Jak vidíte, mám tady motorku, takže to je speciál za 9 nebo 11 odběratelů. V tom videu, jak jsem slíbil, které už je vydané. Ale to uvidíte později než to druhý, to herní, takže. Proč vám to vůbec říkám? No co, sad na to. Nevím, ztrácet čas. A jo, přesně naše přísloví. Naše. To vymyslel úplně někdo jiný, nevadí. Jaký kokot? Co pěstí? Si ukazuju na jako jiný. No, nevadí, jak vidíte, mám tady motorku, takže se jdeme projet. Nestříhej to, já ho rovnou roztočím, protože to bude krásný. Jak kdybyste se ptali, neprodám ho ani za miliardu. A Simpsona ustuplen. Simpsona jsme ještě nenatáčeli, protože ten je v opravě. Jo. Jak vidíte, že youtubeři musí do toho dávat trošku úsilí. Jo, když tady jsem fichtla. Ale tak se to startuje. Startujte to takhle. Jo, tenhle fichtl je 20 a má 3 kvality.
Čo? Ty čekej, se si... Kámo, čum? Točíš to? Jo, čum na to, vole. Točíš to? Jo. Lidi, hashtag perfekt, sice toho se nám moc nepovedlo, ale nevadí. Rád bych se přiznal, že jsem na té motorce ještě trošku začátečník, ne kecám, jsem pokročilej. Ale vidíte, jak mi to kurva klouže, takže motorka není vůbec nic jednoduchýho. Kdo chce jezdit na motorce, musí mít nejdřív nějaký začátek. Jako já. Já taky jezdím. No, on jezdí, jenomže asi jako slepej řídí auto. Ne, jde mu to náhodou docela dobře, ale na Simpsona ještě na mě nemá. No, tak já, vole. Hele, Ej. mohli bychom si ukázat toho Simpsona, ne? Co myslíš? Jo, mohli. Jo? Mohli, hele. Já tady tak sejdu. Ne, to nesejdeš tam, to sjedeš. Pozor, To si jdu po prdeli, vole. Na tom bádě piča. Jo. to by jelo jako krokodýl, nebo Krokodýl. no nějak tak. Krokodýl. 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 Vole. Krokodýl. Kokot špíl. Kokot čurák špíl. Piča, to klouže. Dobrý. A on se rozjede, on dělá vrtilo brouka. Já to říkám. Ale ty buzerante. Dobrý. Nevadí, pustíme to na neutrál. No, neutro to možná bude lepší. Zkus nás to. Ano, ano, ano. Dobře, to stačí, jdeš tam nohy. Tak. Jinak neslyšíte žádný zvuk, takže to znamená tohle. Jdi. Píče, chce skočit. A už jsem dojeli. Já ty kurva. Nevadí. Trošku ukázka. Střihni to. Můžeme? Dobře. Takže zámek, extra husty jsem chtěl říct samozřejmě. A je to tu. Simpson, tady Tohle je prosím. Sims Mr. On. Akorát. Hejte, my jsme to hledali, čuraci. Já to tady připravím taťkovi lomeno strejdovi. A jak vidíte, je to krásná motorka, akorát, že mám v píči vanko. A kdyby nebylo, tak bychom já na Fichtlu a on na Simpsonu. Kdyby bylo, spíš si chtěl říct, akorát, kurva. No, Kasper, mi píčete ten plyn, vole. Kam ho dával? Já jsem tu potom nebyl. Byl zvlek, já už jsem tam pak nešel, do píči. Ale fakt, to je co důležité. No to je kurva důležité.